Vítáme vás u dalšího podcastu Autoškoly Nové. Je tady Míša Vejsová. Říkám to dobře. Velmi dobře. Velmi dobře. Ahoj. A je prezidentka. Ne. Nemáš známky, nebudeš známky. Ne. Takže jsi ředitelka. Jo, já jsem ředitelka. No. Ředitelka organizace Home for Trees. Yes. Domeček pro stromečky. No, domov pro stromy. No jasně, domov pro stromy. Takže ty vlastně sadíš stromy. Jo, my v naší organizaci sázíme, no nejenom stromy, my sázíme celý lesy. Je a takhle. To ty víš velmi dobře. A celý lány. Celý lány. A vlastně ty lesy, které my sázíme, tak jsou strašně zajímavý v tom, že jsou smíšený a jsou s převahou listnáčů. Jo. To znamená, že v dlouhodobém horizontu, co se ukazuje podle posledních vědeckých studií, tak jsou to lesy, které tady vlastně budou, doufejme, i po nás, protože jsou odolnější vůči změnám klimatu, protože ty listy více absorbují CO2. Jo, takže to jako když ti dáme jehličky, takže já mám jehličnaté stromy spojené s tím, že se tam sbírají hřiby pod tím dobře celkem a že na Vánoce máme ty chuděrky v doma. Jo, hele, my to máme tak, že nesázíme monokultury, ale vlastně občas tam nějaký ten smrček nebo i ty jedle, to se sází dost. Modříny se sází, ale to není takový vánoční typický strom. Ale jako jo, to víš, že tam máme, borovice tam máme. Já jsem sadil taky s tebou nějaký borovičky. Já jsem sadil buka. Jo, pod bukem, za bukem. Jo. A ten měl jinou takovou, tu ten rejček. No. Protože ty máš sazák ano. A to je špičatej takový. Mm-hmm. A ten jsem používal pro co? Hele, to jsou všechno lesnický sazáky, no, ale jeden je placatej a ten se používá na takzvaně prostokořený stromy, prostokořenou sazenici. A to znamená, že ta sazenice má kořínky, které nejsou obalené v hlíně. Prostě takhle to koupíš. Jo, jasně. Jo, je to, má to venku kořeny. Ale to je náchylný samozřejmě. Po 20 minutách ten strom umírá, pokud se nebo zasychají ty kořeny, pokud se nedostane jako do hlíny nebo do vody. To je, když zastříháváš kytičky, když dostaneš růži, tak ji se řízneš doma, protože ti zaschne a nenapije se. No. Takže napisují. Jsou takový jakoby citlivější. A pak, co si sázel i ty, byly ty borovičky a ty byly i obalovaný. Jo, to si pamatuju. A na to se používá takový konický sazák, který je vlastně na obalovanou sadbu. Krásný. A to už je vlastně udělaný tak, že v té školce už to vyloženě takhle mají nasáčkovaný v té hlíně. Ty kořeny jsou v té hlíně, už tam mají tu vatičku, tu ten pelíšek, takže jako pro ty naše účely, když tam přijedou dobrovolníci na ty sázecí akce, tak je to vlastně lepší, protože ty stromy jsou jako přikrytý a i když to někdo jako hůř utáhne, tak vlastně ten stromek... Takže prostokořený strom, ale bohatý duchem také? Nesmírně bohatý duchem. Ne, jako my sázíme víc těch prostokořených teda. No, jasně. Že my je vlastně nakoupíme a dáme ty kořínky pod hlínu, zahrábeme to hlínou, anebo je to v pytlí s hlínou a s vodou. A takhle se to vlastně převáží, takže to je v pohodě. Akorát potom, jak se tam s tím jako chodí takhle, tak se to musí jako rychle dostat do země. Jasně, rozumím, že tam nemůžeš to nechat rozený na sluníčku a jo. A pak to tam šouklo. No ale víš, co mi jako trošku, protože já nemám rád takovou jako unitárnost, jako, nebo prostě tam, a vy jste tam všechno dělali na délku jednoho metru. Jednoho sazáku, no. Jednoho sazáku. Hele, a pak jsem si říkal, jako, není to tako, kdybych byl třeba Žižala, jo, nebo někdo, Veverka třeba, minulý podcast toho Veverka, tak si říkám, ty vole, to je jak paneláky. Víš, hele, jako takhle to nasázený vedle sebe. Jo. Proč tam nepíchnout jako někde mezi to, jako jeden, víš, na pankáče? Já ti rozumím, tak my to i děláme. My děláme různý. My sázíme buď to přírodě blízkým způsobem a děláme dosadby, anebo sázíme takhle podél provazu. A to se dělá proto, protože tam se to vlastně musí v průběhu těch let kolem těch stromečků takzvaně vyžínat. Protože tam jinak roste, já nevím, různý maliní a ostružiní a takový ty prostě různý... A to různý... krade to těm stromečkům energii. Jo, no, tak světlo, vodu a vlastně ono je to rychle, tady tyhle ty keřovitý věci, takže ono to pak pohltí. Takže se to musí kolem vlastně vysekávat a proto tam to pak dělají jako normálně jako lesní pracovníci, který vlastně jako už nemají ten vztah k těm stromům, jako ježíš, tady je strom, tak to tady kolem popatrně. Prostě vezmou sekačku a jedou. Takže ten pro vás jim vlastně určuje zjednodušuje práci, protože oni vědí, že ty stromy jsou nasázený takhle, že to můžou vlastně vyžnout, vysekat, jako by jenom takhle. Takže ty stromy přežijou, protože oni by je jinak prostě posekali. A oni by to neviděli v tom, že oni to v tom nemůžou vidět. No já jsem si teď, když jsme začínali tu spolupráci, že budeme zařídit, jak sázet stromy, tak já jsem si říkal, protože já jsem hledal těch organizací plno. Jak jsem na tebe přišel? Já jsem byl normálně s dětma, jak jsem byl s dětma od bráchy na jak se tomu říká, tobogány jsou tam různý, voda, no, akvapark. No a říkám jako v pohodě a teďka jsem se tam koukal na nějaký stromečky a říkám, hele, to by byla super, protože
my vlastně jako autoškola produkujeme řidiče a ti chtěně nechtě prostě zamořujou prostě svoji aktivitou prostě normálně jako ovzduší. A říkám, kdybychom za každý ten řidičák vysadili strom, že by to mělo tu logiku, jako že by to mělo, že by to bylo fajn, jo. A pak jsem procházel těch organizací IC úplně plno. Slyšel jsem jako, jako normálně like pár hejtů prostě třeba na, na Lesy České republiky, že to je nějaká velká organizace a že tam bych zapadl. A říkal, a hledal jsem někoho blízkého srdci jako naší rodinné firmě, víš. A pak jsem našel tvoje webovky, říkám, ty jo, tak jako dobrý. A tam to prostě jako takhle sedlo. No, ale těch organizací bylo jako raketa, no. Ale jo, a proč jsem o tom začal mluvit? Promiň, já zase lítám myšlenkama. Protože já jsem měl strach, nebo jsem někde slyšel, že když to jenom takhle zasadíš, tu sazeničku, tak ti to pak sežere nějaký prase, nebo nějaký kamzík, nebo a něco. A ty jsi dobrý, protože ty mě přivádíš normálně na další hodně důležitou věc, no. Kterou je fajn zmínit. No. Protože my to děláme tak, že vždycky kolem toho zasazeného je oplocenka. No jasně, plot, protože já jsem tam byl taky, já jsem tam nemohl dostat. To je bez toho. Bez toho to je vlastně sázíš žrádlo vlastně pro zvěř. Já miluji zvířata, miluji celou přírodu. No, ale džerovíny stromky. Přece jenom, no jasně. Přece jenom, jako kdyby tady ty stromy byly všechny sežraný, tak ani ty zvířata pak ten domov nemají. Takže je no, potřeba vlastně to ochránit. No, si vlastně sežerou vlastní domeček. Právě, no. A tak to oni samozřejmě takhle nevnímají. No jasně. A když je krutá zima, tak oni kolikrát prostě někdo, kdo nedělá oplocenku a jenom to tam jako natře ty špičky. Jestli si taky si to určitě někdy všimnul, když jsi byl v lese, že jsou malý stromky natřený špičky takovou barvou. A, no a to je to jako, že to je hnusný, že jim to nechutná. Jo, to je vlastně ochrana, že oni to vlastně jako, že jim to smrdí, že to prostě jako žrát nebudou, ale když je jako tuhá zima, tak oni sežerou i to. Jako, no tak takže... jako já taky, když mám hlad, tak sežeru všechno, třeba mekáč. Právě. Takže ten plot je přece jenom jako vlastně nejlepší ochrana a to my děláme na každý akci. Prostě to no, je já jsem to právě viděl, no, že jako jsem se tam snažil dostat. A byl tam jenom jeden vstup do toho. Jo, to se otvírá jenom na jednom místě. No, ale ty říkáš, že teďka už vás je úplně milion. Na nás je 2 miliony. No vlastně 2 miliony, protože když jsme spolu začali jako zkomunikovat, tak říkala, že scházíš lidi na to nasázení a tohleto. No na poslední akci nás bylo 85. To je dav. Je to super. To je ve skrze demonstrace. No my jsme pokojní stromu. Bojovníci, hele, ale, pokojní bojovníci. Ale víš, co je super, že nám se vlastně podařilo, tak jak, já nevím, my jsme se vždycky spolu bavili o tom, že tak jako různě propojujeme lidi a vlastně lidi s firmama a dobrovolníky s profesionálama a pak jsme začali dělat školy, takže jsme vlastně začali propojovat děti s dospělákama v přírodě a teď ta poslední akce byla úplně geniální, protože my jsme vlastně i díky vaší podpoře se nám podařilo udělat v Chotěboři akci, kdy jsme vlastně propojili svět takzvaně handicapovaných a takzvaně zdravých lidí. Já tam říkám takzvaně, protože špatně určuje, kdo je jako normální a kdo ne. Ale bylo to skvělý, protože tam opravdu přišli jako postižený, mentálně i postižený lidi a já jsem najednou se s nima tak propojila my všichni, že to byly obrovsky otevřený. Tam stačí jenom, že jim dáš takovou tu opravdu pozornost, že oni cítí odsaď, jako, že se fakt jako, že je vnímáš. A oni úplně tě milujou. Takže to jsou tak nesmírně otevřený bytosti, skvělý, nádherný, že a tuhle tu zkušenost tam udělalo víc lidí. Takže se tam úplně setřelo jakýkoliv stigma. A bylo to fajn, a na podzim se tam vracíme. Takže i vlastně, jak jsem zmínila, no, i díky vlastně autoškole NOBE, to můžeme dělat i takovýhle jako hezký věci, který, že se nejenom sázejí stromy a dělají se jako dobrý věci pro budoucnost, pro přírodu. Já docela nerada používám svou životní prostředí, protože to mi přijde takový jako hrozně takový učebnice, takový jako zmysly. Ale příroda, když se řekne, tak to je úplně příroda. Taková jako viděl, wow. Teď jsem viděl zajímavý ten stand-up. No. A frajer říká, že se dívá na dokumenty o přírodě, že mu někdo říká, že je vystresovaný, že se má koukat na dokumenty o přírodě. Říká, to je hrozný. Tam prostě tam někdo zežere někoho v tom dokumentu a jako je to úplně v pohodě. Jo? A vysvětloval tam právě to s nějakým korálovým útesem. Že tam všichni jako takhle jako žijou v klídečku a najednou ta chubinička a sežere ti dítě. A to byl Jirka Charvát a ten je výborný. Mě se strašně líbí jak outfitem, jo, že on prostě je vždycky v obleku prostě a ty, ale to jsem se fakt pobavil, to byla prdele jako nesmírná. No. Že jdeš takhle a že ti takhle přirovnoval tady, že jdeš v MHDčko, že ti takhle sežerou dceru. Jo. A on říká, no tak prostě nejezdí přes Palmovku.
Jo, on je fakt vtipnej, no. Střelec, no. Já jdu k němu za 3 týdny na meditační víkend, jakoby, že on dělá i takovýhle věci. On dělá věci. Meditační víkendy. Jo, on je borec. Ne. No, takže on právě tam říkal, že příroda je celá, buď to o tom, jako, jak to přežít, jak se nažrát a jak se rozmnožit. Jak se rozmnožit, no. On to tam říká řečeno, trošku jiná. Právě, já si vejdu úplně přece jenom se na nás budu třeba dívat. Jednak, přesně tak, no. Děkuji. Ale tak nemusíme úplně doplnej. Nemusíme nás. Co to teď chtěl říct? OK, no. Takže to, a kolik ty máš vlastně týka, nebo takhle, a jak tebe to vůbec jako napadlo, že budeš dělat stromečko tady sazení? Hele, stromečko sazení mě napadlo, no mě to napadlo vlastně v meditaci, no. Ještě. Že já jsem lektorka jogy a vlastně dělám, ještě pomáhám lidi léčit bylinama a jídlem vlastně z různých neduhů. Mhm. A mám na to i knihu a vlastně já jsem takhle byla v takovém jako velmi příjemném rozpoložení ještě právě s jednou takovou dobrou duší a já jsem jí vyprávěla nějaký příběh, že jsem zachránila, se mi podařilo zachránit kus lesa. Mm-hmm. Že jsem tam jako chodila prostě meditovat a dělala jsem tam různý věci, které už byl učený právě k vykácení. A ona říká, no ty jsi úplná víla, ty to musíš dělat. A já jsem úplně se jako propojila s tou vizí. A mě úplně přijel celý ten koncept. Najednou jako během chviličky Home for Trees, jakože to prostě chci se spojovat se zahraničím. Aha. Takže vlastně tam bylo, jako, že anglický název dáme a taky se to povedlo. Už jsme na vlastně 3 celosvětových platformách. Aha. A vlastně jakoby nevěděla jsem, co, koho oslovím, jak to vlastně budu dělat, protože jsem z jiného oboru, ale já jsem dobrá propojka. Takže já jsem dokázala se napojit na ty lidi a věděla jsem, že chci dělat něco pro přírodu, že prostě to bylo vlastně to období, kdy byly vrcholila kůrovcová kalamita v Čechách, jo, tady ve střední Evropě. No. A vlastně bylo jako mnoho požárů na mnoha místech jako celý země. Takže to bylo jako přes Ameriku až do Ruska a Evropa. Sibiř, no, to byla strašně super. No, že to jako hořelo. A já k tomu mám jako obrovský vztah ke stromům od dítěte. Já si mám jako moc takový kámošský. Kolik jsi slezla stromů? Slezla? No jako, když slezeš sněžku třeba, tak hele, na kolik vylezla strom? Jo, stromu? Nemám na to nějaký úplně jako excelovskou tabulku. Já jsem měl teda s kamarádem svůj oblíbený strom vedle školy jedný. Yeah. No a tam to jsem měla stromáda. Aha. No a tam jsme jako měli svoje větve, každý měl svůj to. A aby nám tam nikdo nechodil, protože jsme si samozřejmě mysleli, že ten strom má oblíbeno více lidí, ale jako nemělo, tak jsme tam dělali různé pasti. Jakože když tam na to někdo jako vylezl, tak třeba přetěl nějakou lanku a spadla na něho voda. Jako fakt to tam bylo. Mission impossible. No prostě musíš to tam prostě kotouli. To. No jasně, no. A pak jsme tam nějakou dobu, že jsme byli jako trošku jsme odrostli a pak jsme si říkali, že tam půjdeme na stromádu zase. A já jsem tam měl uříznutý kousek to a na to jsem měl pověšenou tašku. A říkám, to je moje větev, že jo. No a jak ona už byla, jako, že byla uříznutá, tak do toho nebylo to, tak jsem na ní, to byl takový asi takový prst takhle široký, já jsem na to šlápnul, že mi to udrží, ona se povolila, já jsem sletěl asi 3,5 metru. Rozsvítilo se ti. No úplně nádherně. No a my jsme tam kamaráda, ten byl jako jenom, že ten měl přijít do toho jako stromového království a měl jako takový, že jako ještě nebyl členem, jo, prostě. A ten jediný z těch hajzlů jsem mi šel pomoct. Říká, jsi v pohodě a všichni kamarádi ze stromového domu seděli nahoře a smáli se, jak jsem spadl na držku a ten jedinej, tak se potom stal členem stromového domu. Ukázal charakter, víš? Petr takovýhle. Pohanka. No. A to se říká, že v těžkých situacích se ukáže charakter člověka. No, byl takový charakterní. Pohanka. Jo. Tak já naštěstí, já mám pár z koně za sebou, ale ze stromu naštěstí ne. Tí brďo, ty taky velký zvíře, to, když spadneš, tak to je to je hodně velký zvíře, no. Jo, tak taky to bylo docela brutus, no. Ale já ze stromama si povídám. A já si povídám i se slepičkama, i s ptákama, i prostě já jdu a prostě cokoliv je jako živý a není to člověk. Já si povídám i s plíšákem, jako třeba máme doma plíšovou veverku a já si dělám koniny teda. Ale jako takhle, pro posluchače ona mi neodpovídá. Není to tam jako už směrem ohnice. To bylo v Meši, ne? A říká, že si povídá radar, že si povídá se svým medvídkem, ne? A jestli není blázen, a říkal to do psychologovi Friedmanovi. A on říká, a odpovídá ti. A on ne. Tak je to dobrý. Úplně v pohodě. Jo.
No, takže mluvící plišáky máme za sebou. Jo, tak to se mi ulovilo. Já, pro mě to bylo celkem příjemné téma. Jo, pro mě taky, tak já mám 8letou holčičku, takže já jsem ve světě plišáků neustále. Jo, tak to je fér. A oni dokonce mluvějí, takže. Tyhle dokonce mluvějí. I se v noci hejbají. Neké. Fakt, no. No, tak jako, hele, to dětství má jako svoje výhody, že jo. Je to super. No. Já jsem teď jako plišovou tu chobotnici. Ježíš, já miluji chobotnice, to jsou úplně nejlepší zvířata. No, to jsou skvělý zvířata. Jsou chytrý zvířata, no. Ani je nejím kvůli tomu, že jsou bez hlavy. No já už je taky nejím, ale jenom protože je neumí udělat. Jo, ještě že tak. Ještě, že jsou úplně na má 9 mozku, chápeš, to je prostě úplně. Tak ty ulež, no. Jo, mně stačí jeden a úplně, vo. Jo, no. Jako, tyhle, jako já mi 9 mozků, tak jsem, jako, to nevím, jestli by se tam moje paní vydržela. No. A nemá 9 srdcí? Srdcí má taky víc, no, ale vím, že má jako hodně mozků. Mm-hmm. Takže a chapatel. Myslím, že má v každém tom chapadle jednu. Jo, jeden. Mm-hmm. No. Nevím, ale geniální zvíře naprosto. Mm, chobotnice. Oni vlastně... A proč nemá chobot? Ne, jak někdo se říká, že to je chobotnice, rozumíš? Myslím, že chapadla stačí, ne? Jako, no, chapadla, k tomu měla jako... No, ale proč se to jmenuje chobotnice? Když to nemá chobot. Že by to měla být chapadlanice. No, nebo? Ne, no jasně. No. A nebo něco se slonem. No to je jedno. Zajímavý. Můžem rozebírat. Dáme si víno třeba a můžeme to rozebírat. To bude úplně krásné. Zvířata nový vzniknou. Celé nové druhy, no. Ano. Ale tak jako veskrze nám z tomu stačí, když dáme dětem pastelku a papír. Jo, a oni nám ty nové druhy vymyslejí. To si viděla teďka nějaký frajer vždycky Photoshopem nebo nějakým programem super udělal jako zvířata, které namaluje jeho dcera. Ne, a prostě víš, jak děti namalují třeba, jo, a mají takhle ty nohy, že jo, ten kůň, a on to jako udělá, že tam dodá toho jako kdyby koně, ale udělá ho v těch obrazech, jak jako chodí. No, je to hodně prdel. Jo. Ale nevím, jak se to jmenuje, ale je to někde na netu, je to strašná sranda, jo. Je to třeba pavouk se zubama, je to sranda. Jo, to jsme, to existuje i dobrá hra Praselita. Tam vlastně, ale to už se zase dostáváme. Úplně někam jinak právě, že zvířata mají jakoby různý, můžeš jim dát různé vlastnosti a samozřejmě, když jim dáš nějaký úplně, který nemají, tak nemá žádný body, ale vlastně pak si z toho děláme srandu s Julií, že vlastně tam dáváme třeba kůň, že má tykadla a tamhle ten, že lítá šnek a tak jakoby různý věci. Je to na tom právě postavené a ty dětský fantazii. To je bomba, no. Takový motýl, ten si musí všima tykat. Že si vlastně potykali dneska. Jo, tak konečně tak jako 2 roky nebo co? 2 roky se známe, no. Dva roky. A teďka jsme si potykali. A my máme hezký takový profesionální vztah a jo, vlastně... Dobrý den, Míšo. Teď, no. A i na té sázecí, jak to bylo strašně vtipný. My jsme si tam měli ty rukavice, ty rejče, teď ty sazáky, ty prostě v tom lese. A já jsem byl ještě takovou levou. Já jsem tam byl za řáholce. Jo. Rumcajzáka. Hele, a já tam běhám taky úplně prostě, že jo, jako v lese. Jo. A teď jako, dobrý den, Patriku. A dobrý den. Jo, dobrý den, stromečky, zdravím, stromečky. Jo. Tak no. To je fajn, že jsme to prolomili dneska. Jo, je to no, super, no. Prostě my jsme takový motýlci, máme tykadla, tak si tykáme. Je to tak. Už to nemám skrývat. Tak. No, dobře. Já jsem se něco chtěl zeptat na ty stromky ještě s tebou. Když vlastně my tady vlastně celou dobu stromkujeme, že jo? Protože tak se to točí kolem... Jo, já už vím. Něco jako, jak se vlastně propojuje, aby jako ví ti studenti naši, proč vlastně tady sedíme, že jo? Takže my vlastně máme jako ty řidičáky, že jo? Ano. A my to tam máme jako rozdělený podle rychlosti těch kurzů, takže nějaké jsou 90-denní, 55-denní, pak jsou ty 26-denní, ty rychlejší a úplně ty nejrychlejší 17-denní kurzy. A samozřejmě jsou čím dál tím dražší, že jo? A my tam vlastně sázíme z toho nejdražšího kurzu, vysázíme 3 stromy, jo, z toho prostředního 26-denního 2 a z toho 90 a 55 každý jako jeden strom, jo. Takže vlastně, jestli denně prostě tam je prostě, nevím, třeba 20 prodejů, jo, tak prostě to je každý den třeba 20 stromů. Mm-hmm. No, což je super, jo. A teďka já jsem právě myslel, že bychom, nebo ty jsi mi vlastně na to navedla v pauze, že bychom mohli jako i ty studenty naše, kteří vlastně už jako mají řidičák nebo jsou v kurzu, tak ať si jdu zasadit taky svůj vlastní strom. Jo, přijďte. Přijďte si zasadit strom a my to vymyslíme. Jo. No, sází se na jaře a na podzim. Mm-hmm. To jsou jako 2 sázecí sezóny, přesto vlak nejede, protože na jaře
To je jasný, voda a jo. Na podzim taky voda, v létě tak, není voda a v zimě je mráz, takže to nejde. Takže sází, kdy se vlastně sází, teda odborně řečeno? Kdy se sází odborně řečeno? Na jaře a na podzim. Na jaře a na podzim. Tam není voda a není tam ani taková zima. No ne, jako v létě se nemůže sázet, protože málo prší a je hodně sucho. Aha. A v zimě se nemůže sázet, protože mrzne, takže ta zem je tvrdá a vlastně suchá. Tam jako, takže to nejde. No. Rozumím. Takže jaro, podzim a sázíme po celé České republice. To znamená, sázíš že někde v Ostravě, tam nejde poblíž tam. Hele, zasadíš u Ostravy jsme nebyli, ale byli jsme všude možně. Byli jsme jako kolem Brna, byli jsme na Vysočině, byli jsme v Adršpachu nahoře na severu, v Liberecký kraj, v Středočeský kraj. Jo, fakt protože jako já jako Ostravák, že jo, tak jsem si Ostrava říkal. Ostrava je super, tam to musíme udělat. No tak bychom mohli, protože já bych se tam aspoň podíval za klukama, já tam už neviděl ani nevím, jak vypadají. Tak já jsem furt v Praze, jo. Tak jak jsme o ty Ostravy, ale a ty říkal, že i Plzeň, ty jsme otevřeli nově pobočku v Plzni. Plzeň budeme teďko dělat, Plzeň, tam budeme mít víc akcí na podzim 2023 a tam budeme dělat i nějaký akce jako s dětma. A pro ty máme právě dárečky edukativní. Edukativní naše dáreček pro děti? No, my jsme nechali udělat, moje kamarádka namalovala ptáčkový a zvířátkový pexesa. A máme tam lesní ptáky a ty jsou vlastně pojmenovaný. A je to schválený Českou společností ornitologickou, takže to máme opravdu posvěcený, jsou nádherný ty pexesa. A máme ty ptáčkový, to jsou pro větší děti, a pak máme zvířátkový, to jsou pro menší. A máme medaile dřevěný z lesního světa, jo, právě taky ručně dělaný strom, tak na dřevě, medaile. Na kůži, s ruční malbou, jako fakt krásný. Aha. Vozíme sebou parohy různě popadaný po lese, co najdou naši myslivci, nebo prostě různě. Takže pak ukazujeme, protože já mám v týmu lesní pedagogy, takže ty jsou vyloženě školený na to, jak pracovat s dětma a jakým vlastně tou hravou formou vlastně předat informace o lese a tím z nich vlastně vzbudit zájem, aby. Takže když třeba přijde mladá rodina sadit? Když přijdou mladá rodina s dětma, tak máme i pro malé děti, i pro ty větší, máme prostě zajímavé informace, zajímavé dárky. Můžu si jako sáhnout si na ty parohy, na tu rohovinu, nebo prostě je to zajímavé to držet v ruce. Máme tam dančí, takový fakt jako veliký, srnčí různý. A vlastně ty naši kluci, koordinátoři o tom jako moc hezky mluví, takže tam jako každý se něco dozví. Vezveme je vždycky na oheň, k bustům, na síry, na papáň. Máme tam i nějaký většinou jako domácí koláč. Já jsem vám tam taky myslím, že sežral jeden párek. No, to je dobře. A byla tam nějaká sekana, to jsem taky. Domácí sekana tam byla. Byla tam vanilková bábovka domácí. No, o bábovce to jako to mi neříkej. To bábovka. Právě, no. Takže máme to jako, hele, my ty akce, viděl jsi to sám, my to máme jako koncipovaný hodně komunitně, že to vlastně není jako brigáda, že tady teďko prostě brigáda jdeme, práce. Jasně, dostaneš 150 korun na hodinu, zasadíš 5 stromků. Prostě přijďte si udělat hezký den. Vezměte rodinu, vezměte děti, vezměte kamarády, klidně kolegy z práce. Můžete, nemusíte tam být ani celý den, můžete tam přijet na 2 hodinky, zasadit si stromy. Vlastníma rukama, to je úplně super zážitek. Jako, já jsem tam taky zasadil jako raketu. Právě. Pardon. Mikrofon. Jo. A právě, přesně, jakože najednou máš jako takový pocit, že jak kdyby byl člověk najednou lepším člověkem, že prostě něco té přírodě vrátil. Když si vezmeš kolik zdrojů, ty si o tom sám vlastně mluvil v tom prvním díle, že si vlastně jako prostě řidiči, že jo, spalujeme motory, prostě výfukový plyn a tak dále. Kolik zdrojů jako spotřebováváme, i když třeba neřídíme auto. Tak je dobrý prostě té přírodě vracet. A firmy hlavně taky, že jo, který mají nějaký jako globálnější přesah, kdy se prostě do toho můžou zapojit, udělat team building pro zaměstnance a opravdu vysadit něco. Já tady nechci dělat žádný greenwashing, protože to není o tom, že teďko zachráníme planetu tím, že tady bude pár jako malých sazeníček, no to bude trvat samozřejmě, než ty stromy budou. Jak dlouho to trvá, než ten strom vyroste? Hele, asi záleží podle toho, jaká je to dřevina. Ono se to rozděluje na víc typů, takový ty pionýrský dřeviny, jako třeba břízy, tak ty rostou docela rychle. Ale samozřejmě dub, než ti vyroste, no tak to jako, já nevím, no, 30-40 let, jako fakt ještě jako zajímavý strom. Už samozřejmě po 10 letech už vidíš, absorbce všech to už to jako jede, jako jo, ale
není to samozřejmě takový, ale ono, když si vezmeš, že vlastně ten kůrovec tady bude vždycky a vždycky to někde jako sejme nějakou část a bude se to dosazovat, tak je tady důležitý, že my vlastně sázíme i potom, až ty budeš mít děti a tvoje děti budou mít děti a já mám děti a tak dále, tak vlastně si myslím, že v tom se pozná hodně vyzrálost naše, že vlastně my děláme něco, z čeho my sami jako ten benefit asi nebudeme mít. My si do stínu těch stromů nikdy nesedneme. Mm. Ale vlastně ty děti, kterým vlastně zanecháváme tu planetu pořád v horším a horším stavu, tak vlastně aspoň malinká kapička v tom moři, kterou tady my dva třeba konkrétně můžeme ovlivnit, tak se počítá. To je hrozně super. A já si myslím, že to je jako malinká kapička, kdy ty zasadíš třeba, nevím, tisíce stromů ročně, ne? Jo. No tak to zase taková kapička není, ne? To je docela jako záleží. To je dobrý půl litr, ne? Jo, jako záleží, z jakého úlu se na to díváš. Tak my jsme třeba vlastně v projektu Evropské unie, která má teďko jako 8 billion pledge, má jako stromů, jako závazek zasadit. Aha. A to samozřejmě to se pohybuješ úplně v jiných číslech. Jo, my máme vlastně, my jsme vznikli v roce 2019 a za tu dobu jsme teda vletěli 2 roky do covidu, kdy se moc sázet nesmělo a přesto máme přes 60 tisíc zasazených stromů vlastnoručně, my je tam fakt sázíme, my nepředáváme certifikáty, my máme jakoby fakt jako a tak je dobrý, že ty máš ty máš GPSky tam, ne? Mám GPSky. Každý strom má GPSku, vole. Přesně, kolem krku náhrdeň. Ale jo, že fakt jako je to dohledatelný a jsou z toho videa, jsou z toho fotky, takže je to prostě všechno. Není to prostě bullshit, no, prostě jako, no. Proto jsem taky do toho šel, protože jako já nebudu spát prachy nikomu, prostě kdo vezme a prostě pošle mi nějaký papír, jo, prostě, jo, jinak my teda našim žákům ty papíry posíláme taky, ale certifikát, jako, ale certifikát, oni se můžou podívat k nám na web, no. Oni se prostě, vy tam máte na stránkách Home for Trees, tam je pro link, tam se dostanou k nám na web a tam to všechno vidějí. GPSka, s kým spolupracujeme, kde se co zasadilo, kde jsou sázecí akce, kalendář, kde budeme příště sázet. Tam už je to jako všechno, všechny můžou tam přijet, že jo, tohle. Sociální sítě, všechno tam vlastně je. No, protože jako existuje jako kdyby spousta, jak jsem se tam na začátku bavil, jako spousta jako institucí, které to prostě dělají jenom prostě pro prachy a není to jako reálně nesázejí, nebo jestli jo, tak jeden stromek třeba. No. No, třeba udělají 3 akce a jsou udělají bambilion fotek a ty furt točí dokola, že jo? Tak jako to je průhledný, ale pojď, jako a to je každýho karma, ať si každý fakt dělá, co chce, mě to, ale jenom právě, jako zasadili jsme hodně, z určitýho úhlu pohledu určitě, tak ono tím, že vlastně opravdu jsme to, jako já jsem to vlastně vymyslela, jak to bude fungovat a teprve jsme se to jako učili za běhu, víš, jak vlastně ta struktura bude vypadat. To mi to povídej, já jsem takhle budoval svoji firmu, že? Právě, a každý, kdo má svůj projekt nebo firmu nebo něco, tak jako na začátku nevíš, že jo, to je jak když sedíš v autě, rozsvítíš si dálkový světla, vidíš prostě, já nevím, 100-200 metrů dopředu a někam jedeš a nevidíš, kam jedeš ten konec. No, vidíš po každý, se ti to rozkrývá postupně ta cesta. Tak takhle to je i u nás. A já jsem ráda, že jsme se dostali do bodu, kdy opravdu už nějaký jako hezký jméno máme, i když nás samozřejmě většina nezná, protože jsme malinký, ale jakoby kdo s náma spolupracoval, tak vždycky to cítí, řekne, no. Je to super, prostě za ty dávám ruku do ohně. Ať jsou to reference na Google nebo kdekoliv na sítích, tak jako ta zpětná vazba je fajn. Jo, jako já právě i kvůli tomu tady sedíš, jo, protože... To je super. Super, ale... Sice nejsi prezident, ale... A ty jsi prezident? Já ne, ale můj táta si když... Tak vidíš, tak to nemůžeš chtít, aby ti tady seděl prezident. Počkej, můj táta si když si vymyslel, jako, že je prezident Nobe, jak jsem mu říkal, že to dělá jenom jako neziskovky, nebo prostě jako, že to nemůže být ve firmě prezident, jo. No, tak může, tak si každý může ve firmě dělat, ale je to pak vtipný takový. Já je to prdel, no, jako no. Dělali si to, dělali si s ním srandu na Ostravě, říká, ale pan prezident, že jo. No, takže tak, no. Ale granda. No takže se sázíme dál veselé. Jo. Já jsem ráda, že máme dlouhodobou spolupráci a že prostě jedeme dál i přes ty drobný vlastně jakoby, jak to říct, no, i drobný problémy, které vlastně jsou celosvětového charakteru, nejsou naše tady v Nobe nebo v Home for Trees, ale třeba jako samozřejmě válka na Ukrajině do toho hodila obrovský vidle, že se pak peníze přesunuly na pomoc Ukrajincům a je to skvělý. Já jsem sama pomáhala, jako jsem za to hrozně ráda, že to takhle je. Ta příroda samozřejmě nečeká, ale ono se to teďko krásně vlastně jako pročistilo a držáci jako třeba vy a další, se kterýma spolupracujeme, moc takhle děkuju fakt všem spolupracujícím našim partnerům, tak vlastně zůstali a jedeme dál a vlastně se to posunulo ještě o level vejš. Že jsme se podrželi vlastně v té náročnější situaci a pochopili jsme se a vlastně jedeme dál, vlastně ta příroda bude pořád téma. Kdy budeš zase sadit? Hele, na podzim, takže říjen, listopad.
Říjen, listopad. Říjen, listopad. To bude ještě ale celkem teplo, ne? To bude ještě pohodě. Ale uvidíme, no, ono je vždycky takový věštění z koule, protože se mě ptají lidi tak, jako kdy bude první sázecí akce a ono se to odvíjí od toho, jaký je léto, jestli je hodně, je hodně suchý, jaký je září, jestli už začalo pršet a sází se až, když opadají první listy těm stromům, jo. Takže my nemůžeme nahozený strom takhle zelený sázet, ono tam se potřebuje zatáhnout ta míza, aby vlastně už, když to jde do toho chladnějšího období, tak aby už aby ten strom už byl nebyl, zatažený. Aby nebyl tak obnažený, aby i nepotřeboval tolik vody. Takže většinou jako říjen, listopad je tutovka. Takže září ne, ale no tak druhá půlka. My zkusíme zorganizovat pár našich nějakých študáků a budeme zkusit sázet taky, no. Určitě, můžeme udělat akci přesně sázecí akci s autoškolou Nobe, a na kterou jste všichni zváni a budeme rádi, když přijedete. My vám všechno dáme. Nářadí, stromečky, papání, edukace. Tak. Vemte si akorát boty. Vemte si boty a vemte prostě partu nějakou kamarádů a nebo koho máte rádi a prostě doražte a my dva s Patrikem tam budeme in charge. Jo. A bude to fajn, no. Hele, tak jo, tak já ti popřeju, aby se ti dařilo sázet stromečky, ať máš samé pozitivní partnery. Já ti přeju, ať máš skvělý lidi v práci. Děkuju. Dneska jdeme školit nové telefonistky a novou šéfku kanceláře. Aha, protože na skvělých lidech to vždycky stojí a já si takhle nesmírně vážím i svýho týmu, co tam mám. Že jsou to báječní lidi, kteří mě vždycky podrželi. Takže to je něco, co je opravdu hodně. Pokud následuje někdo, kdo má nějakou firmu, běžte na Home for Trees. Děláme team building. Mám team building, jo. OK, hele, tak jo, děkujeme za pozornost. Já děkuju. Já děkuju, že jsi přišla, měj se krásně. Patriku, ať se ti daří a díky moc za všechno. Děkuju. A děkujeme taky, že si kupujete autoškolu vlastně přes Nobe. U Nobečka. Co říčák, to stromeček. Přesně. Hele, mějte se. Čau. Ahoj.